V Rožnově pod Radhoštěm si v sobotu 17. září znovu připomněli osobnost olympijského vítěze Emila Zátopka. 100 let, které letos uplynuli od jeho narození, oslavili v rámci akce Běh rodným krajem Emila Zátopka i děti. Dopoledne změřili síly na několika tratích. 150 metrů, dále trať 300 metrová, 400 metrů a potom 600 a 800. Všech závodů se účastnilo zhruba 86 dětí a závodníků. Krátce popolední už se do muzea blížili první sportovci, kteří v 11 hodin vystartovali na více než 22 km dlouhou trať z Kopřivnice do Rožnova. Do cíle v areálu Valašského muzea v přírodě doběhl jako první v čase 1:15 běloruský závodník Roman Adamovič. K účasti na závodu jej inspirovala osobnost Emila Zátopka. V principu začal zajímat se lehké atletikou. Když jsem se začínal věnovat atletice, přečetl jsem si o něm knihu. Je to kultovní a výjimečná legenda. Rád jsem zde zvítězil na jeho počest. Jsem tady poprvé. Mám rád běh a Emil Zátopek je pro mě obrovská legenda. V těsném závěsu s rozdílem 16 sekund za vítězem pak cílovou branu proběhl loňský vítěz Adam Šimaník. Ten se závodu zúčastnil po třetí. Závod byl celkem podařený podle mě. Vylepšil jsem si tady osobák, takže já jsem určitě spokojený, no, tak ten, co vyhrál, ten to bylo jiná úroveň, na to jsem neměl dneska, bohužel. Za hodinu a 45 minut zdolal trasu ve štafetě s manželkou Petrou také hejtman Zlínského kraje Radim Holiš. My s manželkou 19. září máme výročí svatby, takže my prostě musíme, ale už běháme štafety, protože není čas na ten objem, aby jsme si natrénovali na půlmaratony, tak to stálo za to, protože ta atmosféra nejenom na startu, ale hlavně na té předávce, kde letos bylo rekordní počet lidí, kteří to užívali, tak to je prostě parádní. Takže všechny zvu, pojďte si vyzkoušet buď štafetu nebo celý, ale ta dřina za to stojí, protože moc krát si vzpomenete, že to Emil měl pravdu. Když nemůžeš, přidej. Letošního běhu připomínajícího světovou atletickou legendu se v individuálních kategoriích zúčastnilo rekordních 285 sportovců. Na start v Kopřivnici nastoupilo 223 mužů a 62 žen, 17 týmů a 33 štafet dvojic. Sportovní událost tradičně připomíná 19. září, kdyby čtyřnásobný olympijský vítěz a 18násobný světový rekordman Emil Zátopek oslavil narozeniny.